Dobrý den, já vás tady vítám dnešního videa a dneska si zahrajeme Brawl Stars třeba. Je to jedno. Tak. Jo. A možná mi to půjde. Join server. Díváme se na Wi-Fi, no hej. Dělej. Což vám je vypnutá. Co za sobě půl hodiny načítat. Pardon. A to nechtěl udělat. Tak, už je to připojený. Tia Graham. Tak, teď by to doufám mělo jít. Jo, jde to. Jo, takže tady tu ale mám vylepšenou. Ne, teda kecám vylepšenou. Tady tu mám víckrát. Koukejte. Tady tu super, vidíš? Tak, teď dám... Si zahraju zatím... s Rosou. Play. Tak. Tyjo. Hello, hello, hello! Vidíte to? Tady to my získáváme. Tady s tím získáváš. Tak. Umři. Tak jo. Takže tady někde najdu zase bednu. Tak. Jo. Tak. Tady toho musíme dát. No jsi mám ale z toho 6. To ty dobře. Showdown. Už jsou jenom 2. Musí být někde tady. Tady, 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 tady. Ty máš 6. Oh, ty jo. 6. Musí tady někde být. Ty jo, tady je Rosa, ta má taky 6. Tady se ještě spavil jedno. Jole, zabij ho. Ona jinak bude spawnovat. No jist, vyhráli jsme to. Jo, vyhráli jsme to. To je dobře. Protože... Já tady... Budeme... Tyjo! Tak to je docela dobrý. What, já už to mám získal. Tak. Tak. Jo. Jo, tak jo. Tak ještě jednu hru. Ten jde hodně beden, pojď za mnou. Pojď, dělej. Tady jde beden. Tak louhuje se mi to. Tak. Tak, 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 bum, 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 bum. Děkuju. Čau mi to, umři. Řadl jsem jí. Tak. Hop, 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 hop. Mrtvá. Ty El Primo, ne. Takže toho nedám tak, jen tak tak. Ne, já umřel. Ne, to ne. Tak. Ne, prohráli jsme. Cože, my jsme dostali 4. On dostaneme 0 podle mě.
Cože? 10, 16. To je dobře. Tak tady to je konec videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. A ten odběr dejte i se zvonečkem. Tak čau.